Dává to. Takže to zkusíme dávat, to nebude dávat. Nedává, jenom se ten. Dělej. Nic. A Jirko, pojď si šáhnout, vole, fakt? Já jsem šáhl chcete, vole, do drátu, a takhle se... Kiosko. Píču, to mě nevá tulí. To je ale víš, jak by to fungovalo? Čepí se toho drátu. Nešíš. Láďo, nebuď prostě posteračů na to. Já mám prdeli srdce, vole. První ruka, no. Já mám prdeli srdce. Já taky nemusím tady, vole. Co? Čepí se jednou rukou. Prvá skyně se dáme to. A železa. Hele, zkus chytnout to železo pro vás. Ani píču, počkej, musím... To železo chytni. Ne, to držím, ale musíš se... Prvá! Ne, já myslím, ty mříže, ty mříže. Ne, prvá! Tamhle toho se chytni. Hele, chytni ty mříže. Dej si to na kule. A ten. Ten zeměl. A tu budku tadyhle vedle. Jirko, co? Ty si ho tady zabije. To železnou. Jirko. Tíbo, to si musíš zkusit, ale. Ne, to drátu se chytí. A budky. To je nic. Tak tamhle toho se chytí. Už já jsem vybil. Tak barák vám budky. Ale bubrý, že to našel nekomu. Víš, že to je malý dítě, ty vole, dívej. Tak mě jim brní ruka, ty vole. To se ti staví dík. To je fakt, ty vole, masakr, ty vole. To je masakr. Ruka se nedá rozlišit, vole. Protože on se propadnul ten sklip, že tak tam se armál nějaký vedení. To probíjí někde nějaký. Pak to dá 240 pro 230 pro 230. Pane, to asi jo, ty vole. A ty fakt, ty vole, prdel. A tady to je takový zjemný vrvení, jako. Tady to je fakt masakr, ty vole. To nedá, ty vole, to proskouš. Ne, počkej, tady to vlastně, ne? Ne, ne. Barák a střínka. Ty vole, před dřevou. Tak se ní. Veš. U toho zámku, jakoby. Ne, na baráku normálně. Ne, veš. Tak ne, na baráku normálně. Ty tady šají se všichni žrdí. Ale jdou nějaký lidi. Nestačí tohle, vole.